1. června se zámecká zahrada proměnila v polabský Montmartre. Od 10 až do 22 hodin zde malovali, tvořili a vystavovali zejména malíři. Dílny a workshopy byly připraveny pro děti i pro dospělé, hrálo se loutkové divadlo a nechyběla ani stage, kde se vystřídalo několik hudebních uskupení. Rozhlížím se kolem sebe, tahle chvíle vážně sebe. Všechno vidím nějak skelně, rozmazaně, rozostřeně. Zajímá mě, proč tu žiju, proč jsem zavřená v akváriu. A kdo je vlastně zavřený, já nebo ten svět zkažený. Klidně koukej až do nebe, neboj se, že ztratíš sebe. Do korun stromů nevidíš, tak co jim vlastně závidíš. Mám strach, že tu sama schýdu, v tom malým hnusným akváriu. Hladina je květy pokrytá, kdo nevěří, kdo nelítá. Hey.